Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem z hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Utočí na nás Piráti opět, čím dál tím silnější, 2100 skoro, military power. No a naše flotilu jsem těsně předtím rozdělil, což by bylo strašně super, že? Takže teď mi to tady totálně vykosí Parchant. No, hezké, hezké. Tady ovšem máme naši flotilu. Pod velením Qiang Chenga, admirál Cheng, 3500 síly proti Sildayan. Počkej. Sildayan. To jsou oni. Dobrý, už jsem se lekl, že oni na ně útočej. A oni spolu bojujou? Tady to není nějak vidět, že jo? Ne, ono to bude vidět vlastně u normální ty frakce. Oni se jmenujou, tyhle. A tady jenom kasus byli, takže ve válce nejsou. Nadfankani jsou rivalové, takže my když jim dáme rivaly, tak oni budou... budou nás vidět v lepším světle asi. Myslím, že více snížit jejich názor na nás už asi ani pořádně jako nejde, nebo je to asi úplně jedno. Takže jsme jim poslali urážku a... Proč se nemůžu stát rivalem? Já nejsem rivalem ještě. O 200 to snížilo. To je slušný. Co je dobrý. Ale má inferior. Tady má 97. Spolu normálně bojujou asi. Já čekám na tady naši flotilu. Ta ale než sem dorazí, to je peklo. Takže... Isvaran, ty jsou tady, že jo? Proč tihle jsou ale žlutí a tihle jsou červení, přitom je to stejná frakce. Zajímavé. Že bychom se tam jako vydali s tou naší flotilou? Jen tak pro zajímavost. Jen tak ze zábavy? Pojďte stavět, hoši, pojďte zase stavět, musíme zvýšit produkci. Všeho. Tohodle tady především, a především minerálů tedy. Energy kredity jsme nějaký našetřili, to je fajn. Co ty děláš? Ty nic neděláš. Pojď něco dělat. Tak. Dobrá tedy, no. Hele, 1700 to už zvládneme. Já nevím, jestli má cenu to hrotit takhle. No, vydáme se teďka takhle, možná se tady spojíme spolu, ale uvidíme. Každopádně to vyšleme, 1700 už je docela slušný. Já myslím, že jsme na tom lépe než
No, tohle máme poškozený, mají bez štítů. Hele, mese, poslali nám taky urážku, to je výborně. Horší by bylo. Kam jeli? Kde jsou? Ty jejich... Jsme hydroponické farmy, no to teďka úplně asi nepotřebujeme. Chemical Bliss, co to je? Unlock feature allows to set the Chemical Bliss living standard. Co to je? Deep tissue implants are the latest innovation in artificial overlapping of sensor engineering and we are... need... skin to feel? What the hell? Já si nejsem jistý, jestli to lehci. To je nějaké podivné. Chemical Bliss. Subdermal stimulation. A tady hlavně nepíšu, co to dělá. Living standard. Nevím, nevím, co to je. A to mě trošku děsí. Food output to nepotřebujeme. Já bych docela bral tohle asi. Naval capacity, my potřebujeme naval capacity zvětšit. Bude na dlouho teda, ale... My tu bitvu asi započneme ještě dříve. Makaru Reavers. Jo. Offer tribute 500 energy kreditů. Tak dobře. To je dobře vědět, protože já měl takový podezření, že tahle sranda se bude zdražovat, až prostě s nima nebudete, nebo až prostě jakoby na to nebudete mít prachy a budete muset prostě s nima třeba buď to bojovat, anebo je zničit, nebo prostě, nebo se nechat zničit takhle. Ale je dobrý, že se to docela i udržuje. Mě trošku zajímá, kam zmizela ta jejich flotila. Hlavně já nevidím teďka... Vy si totiž vy si můžete najmout, ale najmout si můžete v podstatě jenom jako na útok, ne? Jakože budete jim velet. A nechápal jsem, proč oni byli žlutý tady, když tady jsou červení. Jakože byli na jejich území, že jsou žlutý. Jaký zvláštní. My zabereme asi nějaká další území. Teďka koukám po soustavách, co by bylo docela jako hezký. Co by se nám mohlo jakože líbit. A co bychom i zabrali. 3-6 je asi nejvíc tady takhle jakože. Počkej, děláš něco? Neděláš nic, dobře. Tak, to zaber. Ty jsi kde? Ty jsi tady. No, ty teďka úplně nemáš moc co na práci. Bych mohl zabrat tohle teda, když už jsme u toho. Za chvilku. Tak pojď sem. Tak. Kdo je nezaměstnaný? Neaktivní budovy. Co? Protože tady... populace. Populace mi chybí tady. A já tady nemám to. Já tady nemám jídlo. Aha. Proto se mi nebude dělat populace. To je skept. Stronghold nepotřebujeme. Teďka aktuálně. Boom. Potřebujeme to upgradenout. Boom. Určitě. Tak. Jenom si projdeme v rychlosti planety. Jídla tady je dost. Půjdeme si... Ono se teda někde... Tady asi nějaký planet, že jo... Planet sektor. Tady to je víceméně seřazený všechno. Rotiru, tam je málo jídla, Biham. Mně se teda opřímně víc líbí, když to procházím takhle jakoby ručně. Ten seznam je takovej, moc se mi to nepozdává. Kde ho máme? Tady, Betarian. Postav to, potřebujeme. Biham je, stále není v součástí sektoru, což je super teda.
protože se mi to moc nechce zatím teda se toho vzdávat, když je tam Betarian. Rotir. Rotir, ale ten se součástí sektoru asi stane. Uvidíme, každopádně zde postavíme Mining Network. Zde postavíme, kolik je tady? Minus jedna, OK, to není dobrý. Zde postavíme teda hydroponickou farmu. A to bude zatím všechno, necháme to běžet. Flotila Julio Mendez se blíží a bude útočit na piráty. Snad včas dorazí naše posily ze země. Třetí flotila. Křížník, tři destroyeři. A to, že tady je jedna ze tří, to je jakože ta flotila může mít jakože 8 destroyerů, 3 ty raidery a jedno toho cruisera, nebo jak to je? Nepíšou. Newton, hele Newtone, no, já potřebuji vynalíst uplink, sakra, já nemám ten uplink, jo počkej, my vlastně neutočíme ještě, my čekáme, tak počkáme, to bude akorát, oni nemůžou teďka, ale můžou, sakra, na Gizerak, to je blbý. Tady bychom mohli brzy asi zautočit na, vyhlásit válku. Jim. Problém je, že já nemám žádný ty, víte co, já nemám pozemní jednotky, abych zabíral planety. Útočil, takže to budeme muset teďka, to je naše cíl. Flotila je dobrá, flotila je v pohodě asi. Máme ještě někde ty zásoby? Tady máme ještě něco. 588, to je slušný, to tam pošleme. Ale na Bihamu budeme muset začít budovat, ne na stanici, ale na planetě, budeme muset budovat armády. Útočné. Liší se to v rámci planet? Asi je to všude stejný, co? Tady toho je docela dost. Jak to, že na? Jo, strongholdy, protože na Siriusu jsme postavili stronghold 1, 2. Dva strongholdy. Jeden musíme zbourat stejně. To se mi teďka nechce asi úplně. Na tom jídlo je docela dobrý, asi ho úplně nepotřebujeme. Takže na Bihamu začneme budovat armády útočné. A mohli bychom i na Tyry moře, až budeme mít teda minerály nějaký. Tak, tady čekáme na spojení flotil. Dobrý. No, spojení se nedočkáme, protože piráti se rozhodli, že vyrazí k útoku, ale my se jim postavíme. Spaceport nás bude podporovat raketama, což je super. Odkaď přijedou? Z Larba? Z Larba. Tak doufám, že přijedou včas. Ale jo, dostávaj. Trošku my jsme teda přišli o štíty dost. Oh, naše lodě některý už... Jo, máme posily. Flotila ze země dorazila, držte se pánové, držte si klobouky. Myslím, že ta bitva možná skončí dřív než... Oh, wait, what the fuck, my dostáváme těžce na říť, ale... Počkej, dá se to retreatovat. Ještě chvilku počkáme, ale my budeme muset retreatovat asi. Tam nevidím uhni. Oh, shit. No. Oni totiž ty jejich zbraně jdou přes náš... Zelený jsou hull points, že jo? Jo, zelený jsou hull points, to je armor. Jo, armor máme v high. Ale hull points už, to už taky dostáváme. Hm.
Já myslím, že asi pošleme flotilu pryč. Flotila ze země to dorazí. To je docela alarmující zjištění pro velení naší flotily, protože ačkoliv piráti měli, ty vole, oni nám dávaj. Co ono to má za zbraně, pro boha? Rakety? On má zbraně složený, on má blbý štíty, on má blbý... Jo, on nemá žádný štíty, takže naše lasery jakoby úplně s tím neměly mít problém a navíc tyhle small railguny by tím měly se docela dobře prokousat. Ale on má ty mass drivery, který dělají větší damage, že jo, něco co máme my jako ty railguny, dělají větší damage štítům, takže se prokoušou rychleji s štítama, pak mají rakety, které ignorují štíty úplně, takže oni se rychle dostanou na ten armor, proto ty naše štíty byly totálně fuč. Během chvilky, oni vůbec nemají lasery. To je docela varovný signál. No teď už jim dáme na kokos, ale... Trošku mě teda vadí, se mi nelíbí že po těch bitvách tam nezůstávají ty věci na to zkoumání, no, to je škoda. Pojď, budeš tady dostavovat. Takže takhle no, tak to je zajímavé. Nad Fankan se tady trošku začíná rozrůstat, ale pro mě by bylo... Je to logický, že to bude jeho to ale část. Já mu tam úplně nechci zasahovat. A navíc, když tohle to zabere, tak mě tím vlastně odřízne od těch z těch parchantů, což je docela dobrý, ale ono to na tom asi nezáleží, protože oni tak nějak ignorují hranice. Zůstal nám... No, a i ty odměny jsou malý furt, to je blbý. To je blbý. To... Vrátíme se asi na svět. No počkej, my jsme něco objevili, what the fuck? Ale to už jsme našli, že jo. Čekaj, jak updated? Všechno je tak, jak je. Bylo. Že já to odklikl, nevím, co to bylo. Počkej. Stop tracking všechno. Tohle z toho můžu, jo. Track on map, kde to je? V Nad Fankanu, jo. No my můžeme na jejich území, oni lezou na naše území, ne? No to je sice jedno, protože... We don't have border access to this project. On je víceméně jedno, protože jako nemáme stejně přístup, tady můžeme přes tu červí díru, ale ke zbytku stejně nemáme přístupy, takže to teďka řešit asi nebudeme úplně. Tak jo. No. Ty jedeš tam. První flotila se brzy objeví snad. Tak, vědecká ta plasma thrusters, dobře, tak my musíme... Flak battery jsou point defense, ty slouží vlastně proti raketám, ne? Little enemy strike craft, battle cost defense against missiles, jasně, dobře, takže proti těm malým. A co je tohle z toho?
These smaller missiles are ranged in launched in volleys and have been specifically designed to overwhelm enemy point defense systems. Ah. Takže vlastně tohle to je proti raketám a tyhle ty rakety jsou proti těloncím obranám proti raketám. Víceméně je to odpověď na tohle. To vystřelí spoustu malých raket a tyhle ty obranné systémy to nestíhají ničit. Ale mineral processing plant je docela dobrý. Já se tomuhle furt bráním, protože nechci úplně, aby ty zase roboti nějak byly lepší a lepší a povstali. Teďka rozhodně nepotřebujeme asi povstání nějaký robotický. Takže úplně asi nebudeme. Ne, já to teďka nechci zabírat, protože chci zabrat jiný. Postupně budujeme armádu. Tohle chceme zabrat. A pak tady chceme zabrat. Tady. To je pěkný. Flotila už je. Ona dorazila na zem. Aha, upgrade to. Tak, a budeme muset vyrobit na našich loděnicích. Co to upgradeovat už konečně? Na světu to upgradeujeme, asi tam se to docela hodí. Tím pádem ale nebudeme kupovat žádnou tu, že jo. Svět upgradeneme. Jsem zvědavej, co tam je teda dál, jakoby. No to akorát odemkne další políčka, ne? Asi jo. Tak. Vás taky upgradeneme. Kdo pak nám povýšil? Výborně. Tak, my máme hotovo. Tady je hotovo. S tebou zatím nic. Těm sektorům úplně pravomoci větších dávat asi nechci. Vy sektory, vy máte nízkou produkci toho Uqualon, ale Uqualona se ani nepotřebuje, ne? Jak se tomu nadává? Energy. Všimá, vy máte hodně energy. Vy mi dejte energy, vy tolik energy nepotřebujete teďka. Minerály vám zatím nechám, ale energy si vezmu a přemýšlíme, jestli si, ty vole, 1800, já si asi vezmu nějaký, my možná našetříme influence a vezmeme si minerály. Ok, jo. To se poštěstilo. A dáme tohle. Tak. Jo, armády hotovy. Tak zatím počkáme. Tady vytvoříme. My jsme zase o tolik nepřišli, protože ta první flotila má stále 1800. To je v pohodě. Tam máme docela dost toho. Na světu upgrade. Na světu vyrobíme nějaký křižník asi. Kde máme sjet? Jo, to musí počkat teďka. To počká, to nevadí. Tak, budeme se věnovat planetám teď chvíli. Jo, Biham, on může upgradeovat tohle, jasně. Na Bihamu určitě, protože ta flotila musí trošku narůst. Tam budeme potřebovat. Co tady máme? Z čeho je složena? Máme vasu, máme dvakrát vasu. Před dva z jedný. Možná nezvládá jakoby velet. Takže určitě postavíme jiný křižník než vasu, to je jasný. Postavíme Sirius anebo Capricorn. 70, 52. Má vyvážený štíty i armor, tenhle má větší štíty. Větší damage má, dáme Sirius, postavíme Sirius.
A podíváme se na planety opět. Tak, Sirius Prime nás tady trápí tím, že potřebujeme odblokovat ty políčka, takže je odblokujeme tady. Postavíme jídlo, nepotřebujeme, protože můžeme upgrade. Potřebujeme jídlo? Nepotřebujeme, máme dvě farmy, asi to bude stačit. Upgradeneme tedy Minerally Mining Network, tak jasně. A upgradeneme tedy i jídlo, aby se neřeklo. Rotir Prime, jedna z našich novějších planet. Jo, v podstatě nejnovější planeta. Co tobě, kamaráde? Sídlem jsi na tom tady tak jako jakž takž, takže abychom podpořili naše kolonisty, tak jim dáme papat i tady a pustíme to, ať se nám zase o něco lépe žije. Pojď sem. Kde máme toho vědce, našeho jediného chudáka? Ten nemá co dělat, ne? To je tenhle ten. Já tam nemůžu... Tady tebe. Tebe bych asi teda prdnul... Tě můžem poslat sem, ne? A vyzkoumat to. No, pošlo mi tě tam. Výbordelně, co jsme tedy postavili, farmy, paráda. Tohle můžeme upgradeovat, to je krásný. Tak, flotila se nám upgradeovala. Tady oni mají 3700, my máme 4128. Jo, proč tahle je žlutá? A tyhle ostatní jsou červený. Těžko říct, ale asi vyhlásíme. Ono bude blbý totiž, budeme potřebovat silnější flotilu, no. To je to, že oni když budou bránit se u těch loděnic, tak to je ještě plus 1800, že musím počítat taky. A on tady má defenzivní platformu, která dělá na 195. Tak to je takový slabý křižník, no. Jako armorem a štítama. Military Power ani ne, ale... No a samotná ta stanice, to je Brutus. To je Battleship skoro. Takže my budeme potřebovat ještě větší flotilku trošku, než těch 4128, co tu máme. Nějaké další křižníky to bude chtít. Pak nám zase povýšil Vasilij Puškov. Výpor del. Ně. Tak, běhám. Běháme. Výborně, hele, research. Jídlo jste na tom tady, jak s jídlem? Jídlo máte docela dobrý. My započneme asi minerály, potřebujeme stále podporovat. Mineral Processing Plant a dalším projektem zde bude pravděpodobně druhá minerální, koukám, Mining Network. Tak, Rotir, tady se příliš netěží, tady máme pouze tři naleziště, věda tady bude a energy kredity tady budou taky hlavně. Takže to zatím asi možná vědecky něco, Basic Science Lab, když už jídlo je na tom jak tady, 4 stále se drží. Krásné. A Sirius Prime, Sirius jídlo, Siriusy 4, to jde asi. A budeme upgradeovat unity, to je za 200, to mě teďka nějak asi úplně neláká možná. Láká, neláká, nevím, podívám si dál. Na Alfě je stále pouze laboratoře, to je biolabka. Což jenom biolabky, myslím, že tady jenom, jo. Tady se nám stěhujou, nebo?
nebo co? Production era, ne, jo, postihovali a ty si tam vytváří nový. Binard, ale mi dělá radost, protože můžeme upgradeovat tyhle ty výrobníky na minerály. To je náš hlavní producent energy kreditů, koukám na to. 45, ty kráso. Jídlo na nule. Potřebujeme jídlo, no kdyby se nám někdo odstěhoval, tak potřebujeme jídlo, to znamená boom prásk. A poslední země, tam nic nemůžeme teďka aktuálně, protože na to nemáme prašule. Tak uvidíme příště. Tak, to jsme projeli, ale antimetr, výborně. Shield kapacitátor. Shield hit points 10%, no. Ty štíty nám úplně asi jako... Ten plasma thrower nevypadá vůbec blbě. Hyperdrive. Vyskováme tohle, uvidíme, co nám to dál přinese. Tak, běhám... Běhám, ale Leopardlice běhám tady, běhám Armies, běhám. Jo, my budeme ale muset asi ještě projít ship designer, protože některé ty lodě úplně nemají... tady to zbytečný... Tohle není zbytečný rozhodně. A railgun by to chtěl nějaký novou náhradu za ty railguny, oni jsou docela starý. Trojkovej, každopádně... A štíty máme aktuální, afterburners. Co přidělává tohle? Chance to hit a sublight evasion. Evasion je docela dobrý, jak jsou malinký, a budou, oni jsou malý a rychlý, že jo? Mají sublight speed 10% a evasion 5%, takže budou malý a budou se vyhýbat gazela. Je to gazela, to je výborný tohle. A můžou střílet, jak jsou rychlí, tak budou rychleji z boji, můžou střílet z raket. Paráda, tenhle ten destroyer. Nemáme žádný lepší lasery, tohle nepotřebujeme, tohle máme, tohle to potřebujeme, tak. To je asi vše, co tady můžeme dělat. Jak je to, takže gunship a interceptor ship, a ten Madrid je co? Gunship a... Proč máme tohle pro boha tady? Nedá se nějak líp ještě vytvořit ten... Destroyer, protože máme teďka Tianjin, ok, to je 2883, když dáme novej a máme gunship, picket, artillery bow a dáme artillery bow a dáme interceptor ship, ať to má jeden jako nějaký delší dosah, lasery zase, to je k ničemu. Co udělat nějaký menší... Takhle. Tady máme ten Sentinel Point Defense. Bude malej rychlej destroyer. A co tam ale dáme? Disruptory tam dáme, ne? Co by se tam tak hodilo? Když dáme disruptory jenom, to bude malá damage, ale ona toto damage dělá už rovnou hull pointu, že jo? To je ta jejich výhoda, ale asi to úplně nebudu dělat. shield damage, armor damage. Když to dáme vyrovnaně,
To je 21,93, tak je to horší než ten, co máme. Tohle tady nepotřebujeme mít zbytečný. Uložíme to, jenom se chci podívat vůči, jestli to má nějaký výhody. Štíty a armor je úplně stejný. To je asi docela úplně zbytečný, ten Tianjin je takovej, že máme dobře, no, proti štítům horší damage. Portland asi zahodíme. A. A k ničemu. Tak, a ty naše... Jo, to je Vasa, to je Autobest, ok. Sirius stačí takhle, ten máme upgradenutej. A Capricorn, ten máme takhle, on by to chtěl nějaký ty disruptory lepší. Jo, my potřebujeme tohle, určitě, jasně. A Sirius ten taky potřebuje, že jo. Jasně. Tianjin je upgradenutej. Tak, výbordelně, tím pádem můžeme ještě upgradeovat, než to ukončíme dneska. Všechny naše flotily. Škoda, že se nedá kliknout na tu šipku tady. Tak. Jo, to je všechno pro dnešek. Všechno jsme to upgradeovali. Tak, spousta zpráv, milion zpráv. A my se snad asi brzy vrhneme do války. Uvidíme, jak budou ještě probíhat přípravy. Budeme muset postavit nějaký ty flotily. Ta druhá flotila, můžeme ještě mít jednoho destroyera, Tianjin a... Cruiser Kitty Hawk, to je super. My můžeme mít ještě jednoho destroyera, kde jsme na Bihamu, jsme, že jo. Takže ještě jeden Tianjin, tak. Dobrý, hele, necháme to bejt už teďka. A nechtěl jsem tam mít. To je jedno, konec, všechno, konec, šmitec. Já vám tedy tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry. Proč tady máme transport fleet už? Oni jsou venku? A? Aha. Iwo Jima. Jo, to bude super. To bude určitě super. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, se zašel Let's Play z DLC Apokalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.